Ahoj, děti! Jsme na straně 31, nadepsané C6, a pokračujeme druhým cvičením, které je zase zadáno slovem počítej. No, tak tady jsou jednodušší příklady, ale tady jsou složitější. Nevadí, vemete si na to tolik času, kolik potřebujete, přerušíte video a až to bude vypočítané celé, tak si to zkontrolujeme, porovnáme řešení. Tak prosím, dejte se do práce. Výborně, máme hotovo. Tady slibované řešení. Tak dívejte se do sešitu, já budu říkat příklady a ještě i výsledky. První sloupeček. 9 plus 3 rovná se 12. Výborně. 11 minus 4 rovná se 7, 8 plus 4 rovná se 12, 12 minus 5 rovná se 7. Máte? Fajn. Teďka tady jsou další příklady. Budeme si říkat i ty dílčí výsledky. Jo? Tak 9 plus 2 rovná se 11, ano, plus 5 rovná se 16. 9 plus 6 rovná se. Děkuji, 15 plus 2 rovná se 17. Fajn. 8 plus 3 rovná se. 11 plus 7 rovná se 18. Máte? 8 plus 8. Kolik? 16 minus 10 rovná se 6. Tak. Další příklady, ještě delší. 11 minus 4 rovná se 7 minus 1 rovná se 6 plus 0 rovná se 6. 11 minus 2 rovná se 9 minus 9 rovná se 0 plus 3 rovná se 3. 12 minus 6. 6 minus 5. 1 plus 3 rovná se 4. 12 minus 3 rovná se 9 plus 0. 9 plus 10, 19. A poslední sloupeček. Takže 9 plus 9 rovná se 18 minus 5. 13 minus 3 rovná se 10. 11 minus 3. 8. Plus 2. 10 minus 0. 10. 8 plus 7. Výborně. 15. Minus 5. 10 a minus 0. Jsme stále na desíce. 12 minus 4. 8, 6. je plus 5 rovná se 7. Takže jsme poctivě zkontrolovali celé cvičení. No a jestli to máte dobře, tak opět nějaká odměna, třeba ve formulě toho smajlíka.